Ahoj děti, na straně 8 nadepsané A8 pokračujeme čtvrtým cvičením. A to vypadá velice zajímavě. Prosím, přečtěte si zadání. Prohlížej, spočítej a napiš. Vidím tady takové protáhlé dominové karty. Jedna je takhle, tahle druhá je otočená. Myslím, že už jsme to jednou měli. Pojďme se podívat tady na tu animaci a připomeneme si, jak se to počítalo. Tak dominová karta přiskočila. Na levé straně dvě tečky, na pravé straně pět teček. A co s tím teď? Jo, kolik teček je na celé dominové kartě? Dvě plus pět rovná se jste to věděli ještě dřív. Sedm. A teď? Ano, na celé dominové kartě máme sedm teček. A džuch. Otočíme tu samou dominovou kartu, takže nalevo se dostala pětka. Ta byla předtím napravo. A teďka i obráceně na pravé straně je dvojka, která byla nalevo a pět plus dvě, no, je to ta samá dominová karta, takže výsledek musí být úplně stejný. Rovná se 7. Tak, už jste si to připomněli. Výborně, tak to je tenhle ten příklad. Takže tady si ho ještě doplníme. 2 plus 5 rovná se 7. 5 plus a aby to bylo otočené, tak tady musí být dvojka. Rovná se 7. Dokážete to dodělat? Zkuste to. Tak, držím palce, přerušte video. Hotovo. Bezva. 1 plus 9 si představíte jako dominovou kartu. Na jedné straně 1, tečku na druhé 9, dohromady 10. Nic těžkého, ale pozor. Otáčíme 9 a na druhé straně 1, protože tohle bylo 1 plus 9, tak tohle bude 9 plus 1. Rovná se 10. Stejná dominová karta. 0 plus 10 rovná se 10 a otočíme to 10 plus 0 rovná se 10. Tak, podíváme se na řešení. Ano, 1 plus 9, 9 plus 1, 0 plus 10, 10 plus 0. Výborně. Tak, už vás napadlo, na co je dobrá tahle ta znalost? Tak já, ještě ne, tak co? Kdybyste měli tenhle ten příklad 4 plus 10 a teď se vám vůbec nelíbil, co byste s tím mohli po vzoru tohoto cvičení udělat? Jo, jako dominovou kartu. Prostě to otočíte. 10 plus 4 to je tak lehký příklad, rovná se 14, takže tohle to musí být také 14, protože to je jenom otočený. Na tohle to je.